Ježiš. Co tady děláte? Ahoj. Ahoj, rebelky a rebelové. No, my tady na někoho čekáme. A na koho? Na lásku. Já jsem slyšela, že na Petřině ostatní hledají lásku. To není pravda, Sofie. Tady chodí přeci ty zamilovaní. Jsme přeci na Petřině. My sice zamilovaní ještě nejsme, ale čekáme na kluky. Tak uvidíme. Už to počasí je fakt hrozný. A tak těšíte se na holky, ne? Tak to bude v pohodě. Ale dlouho jsme je neviděli, takže jo. To focení bude dobrý. Ale jsem ani to bude mít na sebe. Hele, kluci už dál? Holky, vypadá to, že už asi neprší. Tak máme štěstí. Ahoj. Takže tohle je Tobík, tohle je David, který ho už taky znáte. A tohle je Denis. Počkat, a na ty, kde je Filip? To byla sranda, já jsem nebrečela. Filip, ten bydlí daleko, takže nemohl přijet. Vy nás furt s někým šipujete, takže chcete určitě vědět, kdo s kým chodí, co? Tak to se hned teď dozvíte. Hele, sorry, ale jsi o 2 roky mladší. Víte, proč se 1. máje chodí na Petřín? To vám řekne Agi. Já to rozhodně nevím, ale David ten to ví. Byl pozdní večer 1. máj, večerní máj byl lásky čas. Hezky, dobře. Karel Hynek Mácha, to jsme se učili ve škole, každý jinak. A proč se sem chodí? 1. máje se chodí na Petřín, protože se tady oslavuje láska. Ok, dobře. Starší, spíš by to vypadalo tak, že by si byl můj brácha. Ty jsi jak náš mladší brácha. Holky, kde je ten Petřín vlastně? Jsme tam byli. Stále je tam byla. A jak už víte, tak nikdo s nikým nechodí, ale chodíme spolu ven. A jsme dobrý kamarádi. A na Čeperka Festu nás můžete vidět 19. května. Holky, a víte, že tam budu zpívat? Já tam budu bubnovat bubenský show. A já tam budu na pohádkové stezce. A bude tam i Filip ze svojí koloběžkou. Tak se s váma vidíme. Ahoj! Povedené záběry, klapka 1. Ahoj Natálko. Jak se zima? Nevím. Nějaké zima. Necítím v ruce, jestli mi hnusí.